Takže zdravíte, vítejte u toho videa, dneska to je takové netradiční video a dneska to bude speciál za 400 odběratelů. Začalo to 25.6.2017, vyšlo to první tohleto video a můžete dát like, odběr, koment a můžete si užít speciální video za to. S tím nashledanou. Ježišmarja. No, ale. Hele, teď to propálíme hned. Jo, tam stojí, co to je? Jež, taková střela hezká. Nádherná. Vidím z pice, kde mi zabít. Pojď sem ty, svině. Zabiju tě, holou rukou. Pojď. Tady jsem to dělat obkotečka. Máme si jdeme si na cestu k nám, na spawn. A kde budeme stavit náš obchod? Rychle do obchodu a bude to super. Pocit, když tam nadspojí další dřevo. Čím víc dřeva, tím víc prachu. No. Go. Jakoby, můžeš s tím jakoby jezdit. Co to je? Jako jezdíš s tím, tady, počkej, takhle. Takhle bych... Co to je? Co to je? Jaký sír nebo co? Jako jezdíš s tím, nebo můžeš s tím jako jet, můžeš si to jako objednat, jako je to jako nějaká jakoby služba. Dáme. No jakoby, jako dobrý. To můžeš vytřinout. To by se líbilo nakonec, co? Ty vole. Píčo. Čurák se tady vzal, vole. Tady čurák, ty vole. Šup. Je tady truhla kurvená, vole, vymardaná. Ach jo, tak dělej, prdele, ty časy ty jsou hrozný, ty. Ty debile. Tlanej. Proč nemůžu spát do prdele? Ty monster skurvený, vypadněte do piči už taky. Máže nasranej, tyhle. Červenou rovnu. To nevyjde. Nevíte to. Ale máme asi odkop, podle mě. K do brány. Tak první jsem standardku nikdy nešli. Ty teďka dlouho nepilou nebo pilou. Na to moje nepoplní, teda víc povinnější standardka, to jsem tu piloval. Znamená tak šup, hoď to. Máme na to celý den. Ty vole, co zase? Ach jo, co to je? Ty to ani není nešel. Bomba, na to jsme obrátili, šup na branku. Takhle zrovna umysl asi nebylo. No ty vole. Oj. Čím to tak můžu nechat? To popravdě hodí všechno. Kameny ty si můžu tady nechat třeba. A tohle už se nehodí, to jsou blbosti.
Ojojoj, já prinknu. Jak já mu pandal, to se bude vidět potom na raketky jednoho krásného dne. A sedlo, no, to by se ti líbilo, Aragone, co? Ojojoj. Dobrý den, pánové. Teď tebou si vyspět dovolením. Takový hlup, tyjo. To se je takový, no jasně. Taky Andy si ty potřebuji. Ježiši. Ej, jo. Jo, třetí sedlo, no, tak to tu nikdo nemá. Zdravím vás, omlouvám se za slabý zvuk z mikrofonu Dipotofurt nemůže napravit D. Nezapomeňte hodit like a odběr alespoň pro edit videa, díky. Jenom pár kamarádů, který mám trochu množírnu. Množírnu. A pár vesničanů. Minule, když jsem tu gamblil, vyhrál jsem 2 mrkve. Jestli vyhrál zase mrkve, tak toto je scam. Ne, není to scam. Skválně co vyhraju. Brňou, tak pojď. Co to sakra? Meloun, jo. Co to je, kurňa? To prkne, co to je? Co to má být? Ej, jo, Shulkerbox. Co zdarma? Aha, já myslím, že to něco bude. Shulkerbox zdarma, jo! No, Iron Melon. Sakra, k čemu mi to je ten melon, to nevím. Ale děkuji vám, automate. Děkuji ti, automate, vyhrál jsem aspoň něco zajímavého. Shulkerbox tady zadarmo, nebo jsem si to koupil za 4 diamanty u nich v shopu.